Nádherné počasíčko, dámy a pánové, a já mám 6,5 kila dole. Juhu! Ne, nemáš. Haha, nemáš. Nechytíš, nechytíš. Běhej, bojím, tohle není cvičení. Kur, dělej. Seberu kameru. Jej, tohle není cvičení. Dělej, a jsi na hubnutí. Ne, na to bys si stal. Byl jeden Hitler a potkal Židel, vole. Co je, kur... Dnešním bude pouze čistě vlogovací, jelikož záběrů bylo málo. Byl popravdě řekl, strašně, opravdu strašně se těším domů. Přece jenom všude dobře, doma nejlíp. Navíc se mi stýská po mých přátelích, po rodině, po všem. A navíc poslední dobou už ani není co točit. Chodíme furt do těch samých míst a proto jsem nenatočil nic dnešku. Obávám se, že je zde riziko v závěrečných vlozích, že některé dny budou kvůli nedostatečnému počtu záběrů vypuštěny. Takže s tím pro jistotu počítejte. Každopádně zbývá už jenom týden, takže se ho vychutnáme naplno. To by bylo samozřejmě pro tento díl všechno a nařízkovanou do dalšího dílu.